Tak. Myslím, že to si psali, že to budu moderovat, nebo tak něco. Já to jsem na začátku, budu přeskakovat někdy jako z role dokumentátora, pozera a moderátora a kurátora. Takže vás vítám oficiálně na muzejní noci v galerii Umolka. Dneska je pátek 15. května 9 hodin večer a začíná zde prezentace umělkyně Terezy Darmozalové. To natáčíš. Ano, takže si dokumentační záznam pro studijní účely. Kamera. Důvod, proč tady má dneska Terka? Že je ta kamera. Tam na tom pěstou, s kterým se vypne. Nejsi v záběru, neboj. Důvod, proč je tady dneska Terka se svou prezentací je, jednak ten, že jsme všichni hrozně zvědaví na její prezentační projekt a vlastně na její tvorbu, protože co si pamatuje, tak vlastně Terka mimo školní škamny prezentace se to by dosud neměla, pokud se nepletu, rozhodně ne v Olomouci, takže jsme na to velmi zvědaví. Druhý důvod je, že tady v galerii Umolka má výstavu, která se jmenuje Místo. Výstava trvá až do konce května, takže celkem trvá 2 měsíce. Je to její samostatná výstava, kterou jsem kurátorovala, což byla ohromná zkušenost a výstavu můžete vlastně vidět tam za svými zády a potom si ji projít. A ten další důvod je, vlastně ten, že tato muzejní noc, tato prezentace vznikla ze spolupráce dlouhodobé galerie Umolka a komitky animovaného filmu, zkrátka PAF, která vlastně určitým způsobem tuhle výstavu i tu dnešní prezentaci zaštiťuje a se kterou vlastně Terka dlouhodobu spolupracovala a stala spolupracuje jako odborná fotografka. Takže bych teďka předala asi slovo Tereze, ať poví něco o své tvorbě a pokud bude cokoliv potřebovat z externího pohledu, tak myslím, že se může obracet na kohokoliv z publika a klást otázky jenom i ze své pozice, nejenom nechat si klást otázky k sobě. Tak jo. Díky za slovo, úvodní. Já jsem si nachystala takovou prezentaci, která by měla ilustrovat nějaký takový průběh mé tvorby. Od nějakých jako začátků až po tady tuhle výstavu, vlastně, kterou můžete vidět ze svými zády. A rozhodla jsem se, že to fakt jako pojmu tak jakože ze široká hodně. Takže jsem první obrázek, který můžete vidět v prezentaci, je můj první vlastně plakát k mé první společné výstavě na gymnáziu v Břeclavi, když jsem maturovala z výtvarné výchovy. A tehdy jsem tam vystavovala vlastně takové indické mandaly, které vlastně jsem dělala se svou mámou. Začala jsem normálně jako kreslenýma věcma, tím že to sice dělají z písku a podobně, ale jsem používala pastelky, které se používala při takových těch terapiích, arteterapiích a nakonec to dospělo až do fázy, kdy jsem ty mandaly začala dělat v počítačových programech. Takže to úplně napravo je vlastně moje největší dílo, bylo to vytisklý metr na metr. A udělala jsem tehdy i nálepky a lepila jsem je po celé republice, kamkoliv jsem dělala. Tak to byla moje první výstava. Odmaturovala jsem za jedna tehdy. První výstava, kterou jsem měla v Olomouci, byla společná výstava s Terkou Melicharovou. Jmenovalo se to Na cizí půdě. Nevím, jestli si někdo pamatujete úplně jako půdu a program, který tam... Cože? Ze života půdy. No, cože? A co jsem řekla? Na cizí půdě. Jo, no, sorry. To je ze života půdy. Ono to všechno se vším souvisí, ty víš. Byla to výstava, která byla vlastně v průchodě. Jestli víte, jak to tam vypadalo, tak byla taková dlouhá chodba, pak se došlo... Ty to znáš, že jo? Ty víš, jak to tam vypadalo. To byla vlastně no, jedna z výstav, který tam René tehdy pořádal. A bylo to o tom, že my jsme udělali akorát takový baráčky z papundiku a nalepili jsme na to fotky všech 12 obyvatel, kteří tam kdy žili. A vlastně jediné, co tam bylo našeho jako autorského, tak to byly dva texty, který první napsala ta Tereza, která je o 5 let starší než já a tehdy čekala své první dítě a popisovala tam zážitky z té půdy. A já jsem vlastně vytvořila úplně jako stejný text s tím, že jsem akorát do něj zasadila jako ty své zážitky. Takže to bylo takové, to byla vlastně výstava jako pro lidi z půdy a zároveň jsme si vyzkoušeli vystavovat v něčem,
co lidi většinou poblijou nebo zhodí, nebo si vezmou sebou. Bylo to hezké. No. Pak tady mám fotky, které by měly tak nějak jako ukázat třeba, jako co tak jako všechno dělám průběžně, ale třeba ty věci nevystavu. Tak tahle věc je stará nějakých 5 let už asi. A je to vlastně, jsou to, nebo věnuju se i jako nějaké takové hodně, hodně ilustrativní kresby, kterou teda nějak extrémně jako nerozvím dál, a jsou to spíš takové jako skici, takové kresby prostě. A tehdy jako jsem přemýšlela, tehdy jsem asi fotila pro PAF, mám pocit. A nic jiného jsem, jako kromě dokumentárních fotek nebo reportážních fotek, jsem nedělala. Takže jsem pak si doma kreslala takové jako věci. A měla jsem hroznou snahu tím něco říct, ale nikdy se to asi nepovedlo úplně. Další věc. Jo, tady mám video. Tohle je práce, kterou jsem vlastně dělala společně se Sašou, že jsme ty krabice dělali pro PAF. Jsem 2 roky po sobě dělala, nebo 3. Já jsem jenom plnil ty krabice, ty jsi dělala. A ty jsi stříkal, no, tím zlatým. A to je jedno. Dělali své tašky. Zároveň jsem dělala nějaké krabice, které se pak rozesílaly těm umělcům s publikacema PAFu. A no, a tehdy jsme, nebo já jsem si tehdy hodně oblíbila právě jako zlatou barvu. A já chci pustit tady tohle. Takové ani nebo ne. A trvá to asi na 2 vteřiny. No, dobrý. To by bylo všechno. Já nevím, jak to, jo, počkej, jak to mám pustit znovu. No. Ty tešky se semka nedával, protože to stejně všichni jako víte. Co na nich bylo, většinou to byly návrhy od Filipa Cenka a Terezy Sochorové. Jeden rok jsem dělala vlastní návrhy, ale to stejně většinou byly převzaté nějaké anonymní ty vektorové obrázky jako z internetu, ze kterých jsem odstranila vodoznak. To bylo svině animované. Tak ne, to zrovna bylo autorské, ale to jsem neřekla já. No, to bylo zase jako vykradené. No. To řekla tehdy moje kamarádka. Když jsme se bavili o přehlídce animovaného filmu. No, na tu zlatou navazuji vlastně jako i, nebo používám ji vlastně pořád, tak nějak jako ve všem. Věnuju se vlastně i kresbě. Jak 2 roky jsem jezdila do Brna na kresbu k on není profesor, panu Vlastomirskému na brněnskou FAVu. Vlastně potom jako z toho vznikaly různé jako domácí kresby a tady tohle je zrovna kresba, kdy jsem namalovala svoji babičku, která nakreslila svoji babičku, která cvičila gymnastiku hrozně moc dlouho, stejně jako můj dědeček a moje maminka. Takže to se vlastně, tehdy to nějak jako začalo, že jsem se hodně začala jsem se prostě věnovat námětům, který mi byly blízký a který mě jako každý den obklopovali. Ať už to bylo prostě jako náměty třeba jako právě z rodinného alba nebo prostor, jako, ve kterým žiju a který vidím každý den. Jako v tu samou dobu jsem začala pracovat i na nějakých jako plátnech. A pracovala jsem s tím jako tak, že prostě jsem to jenom potřela, protože jsem nevěděla, co mám malovat. Jsem to většinou jenom potřela, a prostě se to skládala jako tak nějak jako intuitivně. To bylo vyloženě nějak jako, že estetické prostě záležitosti tady tohle. Ale ukazuju to proto, protože to vedlo k dalším obrazům, vlastně, který uvidíte později. Maluju jako už nějakých třeba jako 5 let s tím, že ta práce jako není nějak konstantní, ale vždycky to vychází prostě z nějakých skic nebo z nějakých náčrtů. A vychází to jako z motivů, který se mi kdyby to hodně opakuju, prostě, no. A pak se to jako zpracuje, že to je najednou v nějaké jako jedné věci. To je vlastně třeba ukázka jako nějakých jako malých formátů, který jsem malovala. To už jsou taky věci 5 let staré. Že mě, no, prostě jako baví mě fakt moc práce se zlatou barvou. A ta práce vlastně napravo, ta vlevo, to bylo zase takový to, jako, že
že to vycházelo prostě z toho tak nějak jako, jenom jako, jak se mi to líbilo, prostě čistě jako intuitivní záležitost, estetická, to vpravo, to už jsou, to bylo takový jako soubor, který jsem pracovně nazvala tehdy krabice. Třeba jsem udělala tohle, byla zrovna krabice pro Anu. Takže jsem si vzala nějaký jako předmět, který jsem pak vlastně nějak jako spojala po svém a vznikaly z toho vlastně jako abstraktní nějaké kompozice, jakože abstraktní obrazy. No, a teďka se dostávám k první věci, kterou jsem vystavovala v roce 2013 v Praze, v galerii Fenestra. Ty první dvě fotografie nad sebou, to jsou obrazy velkoformátové, kdy vlastně toto vzniklo takový soubor, myslím, že čtyř jako obrazů, který měly stejný kdyby základ, což byl ten černý obrys. A ten obrys byl daný jak kdyby sklonem paneláku, na který jsem měla výhled z okna svého pokojíčku, který jsem se právě jakože taky nějak jako hodně jako kreslila v době třeba, kdy ty věci byly fakt jako hodně ilustrativní, prostě takový jako kresby. A nakonec ta věc, vlastně, kterou jsem jak kdyby jako pořád překreslovala, pořád jsem s ní nějak jako pracovala, tak se dostala úplně až do toho jak kdyby elementárního tvaru, který pak byl jako použit už jak kdyby jako základ jako pro nějaký jiný obraz a vlastně nebylo to, no, jako nebylo to o tom, že tam je ten barák, ale o tom, že jsem pracovala prostě jako s tím samotným tvarem a zkoušela jsem vlastně co všechno, nebo jak může jako fungovat v rámci obrazu. Teď ta výstava, ona se jmenovala Na cizí půdě. Byla to výstava Chapeau Rouge na Praze 1, kde jsme právě jako vystavili, to byla vitrína jako válka, a vystavili jsme tam ty dva obrazy a ve spodě té vitríny byla právě ta fotografie, ta, co je úplně jako nad ním. A to pojmenování jsem tehdy tak nějak jako korespondovalo s tím, že zaprvé to byla moje první samostatná jako výstava v nějakém vložení jako galerijním jako prostoru, jako galerii. A bylo to takový to jako, že ne, to znáte, ne? Více jako zvykování jako ostejch, prostě něco vystavit jako úplně někde jinde, někde prostě, kde vás nikdo vlastně nezná. Vtipné bylo, že mě tam tehdy pozvali s tím, že si mysleli, že tam vystavím jako nějaký reportážní fotky. A rozhodli jsme se tehdy se Sašou, který mi s tím pomáhal, tak jsme se rozhodli, že tam jako vystavíme tady tyhle dva obrazy. A proto to neslo jako název na cizí půdě. Navíc jako to šaporu, já nevím, jestli víte, kde to je, ale to je fakt jako taková jako křižovatka šílená, kde proudí devět turistů. A srandovní je, že tohle jsou hned vitríny, které patří tomu šaporu, což je jako nějaký rokový klub šílený. A v těch vitrínách mají lepky a panenky jakože bez těla, nebo jakože těla panenek a svíčky a tak. A všichni ti turisti, co tam jako prošli za tu chvíli, tak si fotili ty panenky a to je tohle si nevšímavé. Ne? tady je pozvánka vlastně k té výstavě. To snad nevím, kde se vidí. K té fotce vlastně, která je na tom pozadí, si tak nějak vrátím, protože je to fotka, kterou jsem vystavovala předtím ještě někde jinde, která vlastně zapříčinila i ten název té výstavy, i samotnou práci s těmi obrazy. Tady je ukázka z té instalace napravo, kurátorka Barbora, že jo? Myslím, že jo. Takhle to nějak vypadalo, vlastně ta fotka byla, to byl ten původní rozměr, nějakých jako 6x6 cm a vlastně nešla jako normálně vidět, že byste musel jako nakoupnout. No. Kdyby vás fakt něco zajímalo, ty se prosím vás ptejte. Jo, a tady tohle je ta fotka, která byla kdyby na pozadí té pozvánky. To byla tahle fotka,
byla první, kterou jsem kdy jako vystavovala v Břeclavě na, na salonu břeclavských umělců. Bylo to salon fotografie, až jsem tomu tehdy dala hrozně moc poetický název, něco ve smyslu. Světlo projde tmou a přijde dál, nebo něco takového. Protože to byla fotka focená jako ze dveří naší chalupy v Jeseníkách. Ona to tam teďka, ona to nejde na tom pořádně vidět, ale vlastně to, to dřevěný, co uprostřed té fotky, tak to je šibenice na kuželky. A já jsem to, jako když jsme to tehdy vystavili, tak to byla hrozně velká slova, jako že jsem poprvé jako s něčím šla takhle jako ven, hlavní Břeclavy. No, ale dopadlo to vlastně docela tak jako smutně, protože jsem, protože to bylo takové, no já nevím, jak to popsat. Prostě to byla výstava, kdy bylo strašně moc jako lidí, no, jako salon, no. A byly tam jako věci, které se mi fakt jako nelíbily a jsem to hrozně nedávala na to, že se mi to nelíbilo, že jsem to tam vůbec vystavovat neměla. A tak, takže potom jsem, jak kdyby tu fotku chtěla nějak vystavit jako znova a hezčit, tak jsem ji vlastně, nebo použila jsem ji potom pro ten podklad, jako pro tu výstavu v Praze. Ne? Neprodala se ta fotka, mohla se prodat, ale neprodala se. Já teďka přicházím vlastně, teďka budu následovat jako fotky. Jsem chtěla ukázat jako něco z té třeba jako dané fotografické tvorby vlastní, že nebudu vám tady ukazovat fotky jako z festivalu, které asi možná jako někteří znáte. Ale potom jako první takový jako fotografický výstup, jiný než jako výstavní, byla knížka, byl to takový sešit, který se jmenoval Kapitola. Byla to fotografická knížka, která se skládala z fotek, který jsem vyfotila za 2 roky jako žití v Olomouci. A byly to, byla to vlastně, byl to sešit, který jsem se svázala, jako svázala sama. A byly to vlastně fotky takového jako deníkového typu, víceméně vlastně. Jo. Takže tehdy to bylo jako období, kdy, kdy já jsem začínala studovat ve scholastice v ateliéru Alexandry White. Fotografky, která vede společně se svým manželem ateliér fotky na Umbrumce. Byl to takový jako zlom, kdy, nebo ona pro mě byla takovým jako zlomem, kdy jsem na tu fotku začala, nebo vůbec jako celkově na svý tvorbu pohlížet jako hodně jinak. Respektive jsem třeba začala pracovat víc jako v cyklech a v nějakých ucelených souborech, takže tohle byl první a poslední výstup, který jako zpracovával ty fotky, které jako jsem fotila jako tak nějak bez nějakého záměru, víceméně. Nějaká jako ukázka. Na film. Na film, na vás. Ale ono to jako není zase tak, nebo je to jako vlastně důležité to, to asi říct, byly to jako analogové fotky, všechno. Které, se kterýma jsem pracovala tak, že jsem jejich jako kopie, respektive jako ty, ty pozitivy. Už asi půjdeme, už se omlouvám. To nevadí, to mě běžte. My jsme rádi, když jsme na chvíli. Právě jsme zapomněli, to nevadí. To nevadí. Tak děkujeme za výklad. Jo. Naschválu. Že ty fotky jako jsem potom oskenovala a vlastně ta, ten sešit byl pak jako složený tak, že se s těma fotkama pracovalo jak kdyby s nějakýma jako, jak jako s větama, jak kdyby, jo, že, tak jako čtenářky, protože se s nimi jako postupovalo, že jsem pracovala jako s tím samotným formátem, ve kterém to bylo vytisklý, to bylo jako A5, vlastně sešit tenkej. A ty fotky byly poskládaný tak nějak jako, že aby vyprávěly jako nějaký příběh, ale nevyprávěly jako konkrétní příběh, no, byly to jako takový fragmenty, prostě, který, no, který byly tak jako porůznou složení. No. Teďka se dostávám k věcem, který jsem ve většině případě tvořila tady se Sašou. A říkala jsem si, že musím dát obraz z modrého období,